Věda, která se zabývá lymfatickým systémem nebo také lymfatickou soustavou, se nazývá lymfologie. V minulé lekci jsme si řekli, že míza má svůj latinský název, je to tedy lymfa. A mízní systém je tedy lymfatický systém. Všechny zdroje uvádějí o míze dvě základní informace. Je to bezbarvá nebo mléčně zakalená tekutina. Složením je podobná krevní plazmě. Protože obsahuje značné množství bílkovin a tuku. Už jsme si také řekli, že lymfa obsahuje lymfocyty. Dnes se budeme zabývat pojmem indikace. A tento pojem si také hned vysvětlíme. Také dobře působí při nedostatečnosti žilního systému, především jako prevence křečových žil. Dobře působí při bolestech hlavy a migrénách. Lymfologové se většinou shodují na tom, že manuální i přístrojová lymfodrenáž jsou velmi účinné. S ustoupením daného problému se může samozřejmě interval prodloužit. Pokud si nebudete jisti frekvencí termínu lymfodrenáže nebo tím, zda použít lymfodrenáž přístrojovou nebo manuální, dnes si povíme něco o mízních uzlinách. My jsme se o mízních uzlinách už zmiňovali. A vzniká onemocnění. Pro nás jako pro maséry, kteří provádíme lymfodrenáž, slezina je orgán, který patří do lymfatické soustavy. Je uložena v břišní dutině. Právě schopnost organismu odolávat napadení a působení cizorodých látek se nazývá imunita. Nezapomeňte, že lymfatický systém a imunitní systém jsou jako dva sourozenci, velmi spolu souvisejí a jsou na sobě závislí. Se jmenuje ductus thoracicus. Ductus thoracicus sbírá mízu ze 3/4 těla. Dnes vás naučíme klasickou relaxační masáž celého těla. Je to masáž určená pro laickou veřejnost i pro maséry. V první lekci se naučíme.
jdeme na masáž horní končetiny. Ta má pouze 4 hmaty. První hmat. Pohladíme celé ruce až ke konečkům prstů.